Děti ráje, dětem ráje, těm to vyjde jako vám, tak nám to vyjde, co chcem máme, nejsme zlí, jsme děti. Ale jak jsi ma vylakal? Ležíš tu jak mrtvola. Jak v 90. Mrtvola se, mrtvola tam. Už jsme ani nevěděli, kam jich máme zakopávat. Celou záhradu jsem mal, jak by pod ňou souložilo stádo krtkou. Ty, ale to neže, aby som tých ľudí. To by si o mne nemyslel. Pre Boha. Skapal. Somárisko. Ani si celá na rozlučku nenadrbal. Predseda, v bunkri máme mrtvolu. Úplne jak 90.